Takže čau, já vás zdravím, já jsem GameMixer a zdravím vás z mého třetího dílu z hry Team Fortress 2. Dneska tady jsem s Markem. Čau. A předem se omlouvám, kdyby Marek šel trochu hůř slyšet, protože je to nějaký problém s mikrofonem. Marku, už se připojuješ? No, Jo, už je. červený tým je plný jako. Počkej, červený je plný? Tak se připoj k modrým, aspoň bude sranda. Takže, ten tam, no. Jo. Třeba se časem někdo odpojí. Takže hrajeme opět na mapě Turbín, protože tahle mapa je moje nejoblíbenější, takže budeme na ní hrát trochu častěji. A tak teda, no. Moje je taky hodně oblíbená. No nicméně tady je heavy. Ježíš mi teď nepřijmu. Pojď, Harry. Bum. Minicentrinka je v čoudu. Ježišmarja. Dal mi přímý zásah bombou. Aha. OK. Dostal. Vždycky si s každým zahraju 5 her a s nějakou klasou a potom vždycky půjdu na nějakou jinou. Cože? Je, počkej, já jsem, kdybyste si někdo říkali, tak já jsem trochu nachcipanej teďka. Já jsem mluvila. Bolí mě v krku a ani kašlu, jo, tak jenom tak, kdyby něco. Ale ten by si tam tu mini centrinku neměl dávat, ono už víš, že tam na ní vždycky chodím, ty jo. Hej, já jsem zatím prostě 50krát milionkrát přečítal. Wow, ty jo, těch tam máte. OK. Jinak snad by měla fungovat kamera. Jo? Tak čau. Já teďka momentálně, kdybyste se někdo, no co je? Pojď modrým. Jo, no. Jdu k červeným, no? Ty pojď k červeným. Jo, jsem tam. No výborně, já ti tady čekám na konci toho tunelu. Jo, jdu. Jo. Jsi scout? Dívej. Aha. Pojde na ně. No, si píš, on tam má ale mini centrinku vždycky. Už si to rozmyslel. Bum, Heavy. bum. Jo, dali jsme ho. Skvělý, takže poslední hru si dám tu, tady s tímhle. Bambánem. Jo. Já jim tady pošlu raketu. Ježiši. OK, takže a teďka půjdeme za klasu, nevím, tak budeme to brát od začátku, tak teďka jdeme za skauta, jim tam vrtneme úplně a... Jak dávají bomby, to je blbě jako. Amaro, máš takovej takovou tu věc na skauta, takový ten drink, který když vypiješ, tak jsi nesmrtelný? Ne. No tak jako, já jsem totiž si vypnul odstým, takže já a jo, vlastně. Počkej, tak já tam proběhnu a uvidím, jaká je tam situace. Já jsem pálama. A to je velká. Dobrý, tak to jsem už viděl. Počkej, já jim tam budu normálně házet míčky. Bum. Kara. Míček. Jo, tady mám míček. Zapajera. Nebo spíš baňku. Když zapájram, Jo. děláme pajerovskou dvojku. No hej, on tam někdo dal půjď modrým jako a tam prostě je. A já už jsem skoro vzal kufřík. No, pojď. Marku? Vždyť nám spolu. Pojď. Počkej jo, já teď zabijím. Jako zabít můžu jo, ale... Ježiš. Dobře jsem jednou zabil. Kde jsi? V té trubce u nich. U nich? Jo, u nich. Aha. A teďka mi trochu dochází hápka. Kolik máš?
Hodně málo. Jo, už jich mám víc. Už jsem si vzal lékárničku. Prostě. Za skauta je to docela mazec, jako. Jdu do Bajra, jo? Počkej, já půjdu první, stůj. No ale já už jsem tam vlítl. No, já jsem tě viděl. Mám neproblém. A já už jsem tam chcípl zas. Yes, Teďka jo? nepočítám hry. Jo. To je jedno. Tam si ještě 2. Pojď, já jdu do skauta. Nevím, co teda kuchni. Ježiš, tak, petej. Jo, tak to. Oni tam mají jednu sentrinu. Já si dám ještě jednu hru a potom se dám ze spáje. A vylítne nám spolu, jo. Jo, počkej. Půjdu se podnik. Jdu jim dát kuchtíček. Já tam mám, já jsem tam odpalil můstek. Co? Ale tu blbou sentrinu. Právě. Tam už byl? No. Bum, ježišmarja, tady byl ten Medic Cyber Charge, já jsem mu tam skočil normálně před hlavou. Když tak potom běž za nějakýho toho. Poslední, jo, dobrý, tak pojď za spáje, až tady budeš. Jo. Ty máš dobrý hodinky, ne? Počkej. Tak si je půjč v obchodě, ne? A to jsem něco půjčil. A co jsi půjčil? No, takový ten... jak to ukážu. Ten ledovej takový, hej, počkej, stůj. Toto. Jo no, ten mám myslím taky, počkej, já se podívám. Já vím, že ho, no máš ho. Ježiš, to je nějaký dobrý bug teda. No nic, zase nebudu dívat, co mám za věci. Nicméně jdem za ně. Teda na ně. Mara, dívej na tu moju strategii, jo. Vlítneme tam. Já se podívám, jak to tady vypadá. Ježiši, to... Ježiš. Tyjo. Je tam sniper, jo? Tak tam teďka nechoď. Okay. Dívej, jo. Je tam. Čekaj, počkáme, až ho tady tenhle dá. Ty máš ty dobrý hodinky. A mi řekni, jo? Já tam zkusím nějak proklouznout. S tebou. Jo, už tady není, výborně. Super. Pojď, zůstaneme tady a čekáme, až se to dobije. Ježišmarja, tam jsou bomby. Jdi. Neškodil jsem tu sentrinu, jo? Hej, prosím. Jo. Ne! Tady ten to udělal pěkně nelogicky. Já tady čekám. Maro, já tady jsem v tom rohu za tím kufříkem jejich. A oni tam mají dispenser a jednu sentrinu, to je blbý. Ty jsi neviditelný, že? Jo. Hej, ty. Čekaj, já to nějak vykoumám. Ne. Ježiši. Ne. Je tam. Je tady zpět. Jde po mně Engineer, tady jeden. Hej, oni mě zabili. Dobrý tě? Jo. Proč tam nevidíte moc dobrý tak pomalu? Protože já si dávám na čas.
Ježiši. Díky. Děláš si sám? Počkej, tady to není dobrý. Jdem. Ježiši. Oni mě dali do modrých. Jasně. Já bych mohl zabít. Třebu. Co je? Jdi do červených. Jsem do červený? Jo, ale já si tam teďka... Pojď za nějakou postavu, já tě budu healovat, já mám ten vakinátor, no. Pojď za Hibiho, no, nejlepší. To bude smrndo. Jo, mám takovej ten Ibrčarň na kulky. Ne na životy, ale na kulky. Hlední. Pojď, dobře. Jedeme, Maro. Jak Počkej. 3, 2, 1, jdem na ně. Dělej, Maro. Cože? Ne, to je Ibrčarň na kulky. Jak bych mohl zabít? Protože máš Ibrčarň na kulky, ale... To znamená co? Na kulky. Počkej, tady teďka musíme chvíli počkat. No, už to mám, tady musíme chvíli pobíhat a jenom čekat, až se nám to zabije. Já chápu. Pojď, tady to někde budeme aspoň kryt, kdyby tady náhodou někdo přišel. Ten kýku, jo? Našemu. A vy to tady máte teda pěkně střežený, my teda. No to teda... Ty to máš hezky, jo? Ale jo, je tady něco. No, pojďme se někam projít. Pojď, to tady proběhneme celý. Se budeme střídat, jo, po hře. Vždycky. Jednou budeš ty medic a... Počkej, musíme se tady počkat na Ibra. A potom tam skočíme, jo, tam dolů. Jo. Pojď, už tady si nenachystáme. Takže už to bude za chvíli. 84. Kolik máme? Hodně. Bacha. Jo, máme 100%, jdem tam. Hej, Ibr versus Ibr, dělej. Dej je. Už je nemáš moc, Tu sentrinu. Výborně. Už nemáš. Zpátky. Jak jsi zmyslel, já je tady kosím jehlama. Jde ho potom, jo? Jo, já už jdu na spam. Neumřel? No. Počkej, tak to si dám Natašu s 300 nábojema. Já si dám Tomislava, ten je nejlepší snad. Počkej, já si musím ještě, abych ho měl. Tak, už ho mám. Tak jo. Snad by teďka, když jsou ty vánoční prázdniny, by měly být videa častěji. Jo, vlastně to je náš. Prý častěji, ty hrozně dlouho natáčel, ne? Jo, no, já jsem to teďka úplně zanedbával. Tak jako, jak dlouho ti zabere video, že prostě natočit, sestříhat s efektama. Teď jsem teďka dělal tu informačku a to bylo, no jako, neříkám, že to bylo těžkým. Prostě ne. No už pojď pomalu. Počkej. No, Chceš sandwich?
Smula. Hej. Jdem, pojď. Jo, počkej. Tak jdem na ně. Musíme tam první doběhnout. Řekni mi, až to mám dát, jo? Jasně. Teď. Ježdej. Ajajaj. Oni jich tam mají strašně moc. Ani půjdem dál. Znovu? Tak Jo. já si ale vezmu toho Soldiera, ten jim tam našije rakety a bude po nich. Možná. Prima soldier životu. Hej, ale tam jsou všichni ti hráči, co jsou tam, tak prostě všichni tam jsou nadělaní. Pojď, tam jo. Ježišmarja. Dobře. Shotgunka opět dala v super shot. Čekaj, já si vezmu trochu nábojů. Bum. Ty to ty. Půjdem. Čekaj, já jsem jim tam poslal kritikál. Já si jdu vzít. Bacha, za tebou. Dobře. No, už jsme je dali. Maro, A? kde jsi? Ty jsi u modrých? Ne, Kde jsi? já si to tady musím dávat, protože ty jsi na mě tak, jak si zapomenul. A kde jsi? Já jsem u našeho tunelu, ježišmarja, oni tam mají sentrinu. A, ježiš, já jsem našel všeho. Teda protivníka. Počkej, ale já jsem tě... Ty jsi umřel, ne? Jo, teďka jsem v našem tunelu a jdu zničit tu sentrinu. No. Ježišmarja, tam je na druhé straně těch tunelů, na druhé straně toho tunelu jich tam je taky hodně. Aby ho to šli. Ježiš, to je lama. Tady nemí trefit. Jdu za skauta. Tyjo. Já jim tam radši jednou pošlu ještě. Neminuli jsme se teďka? Jo. To s nima bude špatný. Je tady, jo? Marku, počkej, zlítneme tam spolu. Jo, ne zase. Debil. Hej, viděl jsi to? Co? Viděl jsi to, jak jsem ho sejmul? Jo, to bylo Hej, brutální. ale teďka málem znovu, tyjo. Hej, já jsem ho zase sejmul. Toho stejného. Jo, jo. Ale zase úplně ve stejné situaci. Zase ta Prostě. centrina, děláš si srandu. Tam je zase ta sentrina? No ale trošku jinde, jo, ale... Máme kufřík. Dobře, pojď, kryju tě. Jo, dal jsem 2. Jest, máme kufřík. Jo, dobře, vyhráli jsme. Ne, nevyhráli. To se hraje hodně. To se hraje do hodně, no. Jak mě mohl zabít? Děláš si srandu. Hej, bacha, nezvrtelnost. Ježišmarja, ale tam mají sentrinu na 3. úrovni. Ajde. Venku. To se mi nějak nechce líbit. No, však ať se ti to ani nelíbí, mně se to taky nelíbí. Tady byl spy. A jsem rozdávám, teď nic nedávám, jak jsem to ty dlouho nehrál. Ajajaj, tak asi nebyl spy. Ho. Jo, pojď. Ne, dal mě. Ježi, já se pořád dívám na skore, mě to tak nutí mačkat ten tab. Já tam ani nejsem ukázaný, buď půjdu. Bum. Mě prostě vždycky dá ten heavy. Nic, já si jdu za snipera teďka. Já jsem hrozný dneska, já jsem hrozný. Ježíš.
On mě někdo dominuje, no tak to teda ne. Se mi přestává líbit, já jdu sekat hlavy. Jo, on mě zastavil. Hej, já nechci prostě výborně výžere. Ahoj, Spy. Jo. Já k němu ani nedojdu a už je po mně. Yes, pojď, tak. Hej, leči mě. Počkej, tak jděte přede mnou. Ježišmarja, on mě, kolik mě už mě dominuje? No, už 2 lidi mě dominujou. Já jsem typu. Jo, já tam normálně půjdu se Spyem, půjdu na ně ze zadu a ještě jim sejpnu tu sentry, no mně už se to fakt přestává líbit. Tak mi to zaspájem jde. Co? Mi to zaspájem jde. Tobě? Tobě. No, docela jo. Hej, baha kufřík. No, taky vím. No, už ho zneškodnili. Takovej, tak ty. Hodně super. Takový ty sklidů. Hej, mě zbyly 3 hápka. Jasně. A fakt? To chceš. Ty pro mě nelečí, když neprý klidu. Dobře, léčí mě, tolej. Pováž se přestat mě léčit. Ty vole. Počkej, já jsem mu chtěl dát heada tomu heavymu, který mě dominuje. Jo, to bylo fajné. Oj, já jsem dal heada Engineerovi. Nebo ne heada, ale dal jsem mu critical. Bum! Hej. To bylo zlo. No jo, tam jednoho toho Engineera. Se jenom podívám, jak dlouho natáčíme. Jo. 23 minut, tak už to asi ukončíme za chvíli. No, tak počkej. Uděláme akci sebrat kufřík, jo? No, tak dobře, no. Až se bereme kufřík, prostě tak přestaneme. Teraz to mám, jo? Tak jdeš. Za Spye. Já za skauta. Ježíš. Kde jsi? Oni mě tam zapálil pyro normálně. Kde jsi? Pojď jdem, jo? Počkej, tak já jdu taky za skautem. Maro, já mám tuhle věcičku naštěstí. Jo, mám, to je dobrý. Počkej, já jsem se ji napil, to je jedno. Tím líp. Já se tady proběhnu a podívám se, jak to tady vypadá. Jo. Hej, jaký tě zabil? Ne, já jsem to celý proběhl a byl jsem tak v půlce mapy. Ten Trina tě zabil. Počkej, tak já jdu na ně. Celý to tady proběhnu, celý to tady proběhnu. Já jsem to proběhl až k jejímu spawnu. Já jsem na jejich spawnu. Ježišmarja, oni tady mají 1 sentrinu a tam mě zrovna zabili. Ono mi dám papek, co? Je, to je škoda. Nevadí. Maro, čekám tě v tunelu. Jo, Jo. jdem. Ježíš. Taky, že to nás nějak jako vykryl, bude. Počkej, tak já tam jdu už. Čekám tě na konci tunelu. Tady. Ježišmarja! Já jsem. Počkej. Musíme na to jít logicky. Pojď sem. Marku, Počkej, pojď, jdem. si to s nima vyřídím. No to nepůjde. Hej, on mě už dominuje. No, mě taky, neboj se. Maro, kam zas jdeš? Co zas čaruješ? Pojď, za mnou. A, pojď. Kde jdeš? Hej. On šel. Do tunelu. Ty zase zabil. Směr náš kufřík. Jo, aha. Ježišmarja, tady prošel normálně pyro. Nepřátelský. Teď jsem právě byl. No, tak pojď, Maro, jsem za tebou. Teď jsem právě byl mobil. Dobře, já. Pojďem. Já se dobiju. Jo, taky. Zavolám si Méďu. Cože? Medika. A, Tak já si budu hrát tady s mrtvolou snajpera. Aha, tak to asi nepůjde. Tak jdem?
Jo, pojď, teď. Hej, já jsem Jdu tam. Já jsem dobrý. Jdu tam. Jo. On měl heda. Já až mi Ale na ní to nám někdy zemřu. Ježišmarja, jich tady je strašně moc. Takový scout. Oni si to tam moc chillujou, jako musíme jim v tom zabránit. Já tady někoho fláknu pánvičkou. Ne pánvičkou, ježišmarja, už jsem to... Rybánočkou. Počkej, já vylezu a někoho sejmu. Tak prej ne. Pokud vám tohle video líbilo, a pokud ano, tak dejte like, pokud moc, tak toho sdílejte. Pokud se vám líbí moje tvorba, tak mě samozřejmě odebírejte, budu za všechno moc rád. Marku, pojď sem, ještě hodíme ten screenshot na spawn. Dobrý, tak snad se vám tyhle videa líbí z Team Fortress 2 a i z různých her, jako je například Minecraft a potom taky Minecraft. Takže když tak mi dolů do popisku napište, které hry byste chtěli, abych točil. A u dalšího dílu teda se mnou a s Markem. Opět čau. Čau.